Takže, přijel jsem tady šíleným elektrickým MG 4 X-Power, tyhle za kluka má dílnu. Je to masakr, ty vole. Sám chtěl ukázat ty třmeny, ty vole, to je masáž, tohle je samozřejmě jenom dekl, jo, který drží na dvou imbusech, že to má vůli, ty vole, dívej, to je vůle. Jako kráva, no jasně no, tak takový brzdiče má možná Lambo, že jo, nebo auto s karbon keramickýma brzdama. Já vám teďka ukážu hezčí věc. Tak tady máš nádrž, jo, takže vlastně váhově ti to zazdívá i ta nádrž třeba. Takže... Máme krásný autíčko. No, takhle mají vypadat brzdy, vidíte ten rozdíl, tady to jsou karbon keramiky samozřejmě, Audi Sport. Rosmička, Vereset. Čau. Ahoj. No, ty jsi tam, že jo, ty jsi tak ráda. Plíš.